Hello, my name is Daniela Tainova and I'm going to introduce Catriona O'Reilly, one of the foremost contemporary Irish poets. Catriona writes in English and she comes from County Wicklow, south of Dublin, where she studied English and archaeology at Trinity College, Dublin. Catriona's poetry shows to a wide range of inspirational sources, stretching from works by various other authors through diverse mythological traditions to the newest findings of modern science. Catriona will read three poems, the first two of which come from the latest collection by the poet to date. The title of the collection, Gesh, refers to the Irish language oral tradition, and the entire collection testifies to a fascination by myth. And this is well apparent from the first poem that Catriona will read, which is dedicated to the legendary Ariadne. Ariadne. What seemed a simple structure is not so now. O house, devised to conceal the obscene, end-stopped corridors sprout like horns and shut me in. Walls of hide stifle my cries, loud as pacifies, whose bull-headed baby tore her breast. There's a smell of sex and sulfur, the atmosphere of rottings recent. Some beast left ample evidence on the sheets, stains hymenal or menstrual, underwear scattered across the floor. It will take me a lifetime to unpick this, finding the right thread to pull and unravel. Ariadna. Co se zdálo být obyčejnou stavbou, jí není. Takové stěny slouží jen k zastření obscéností. Slepé chodby se větví jak paroží a vězní mě uvnitř. Stěny z usně dusí můj křik, hlasitý jako křik pásifé, již dítě s hlavou býka rozervalo prs. Páchne tu sex a síra, ve vzduchu visí říje, nějaký netvor nechal tu po sobě stopy, hymenální, možná menstruační skvrny na lůžku a po zemi poházené prádlo. Potrvá mi věčnost, než to rozpářu, než objevím, za kterou nitku mám zatáhnout a párat. Zatáhnout a párat. In the second poem, Ovum, the poet indulges in an activity dear to most poets. She browses through a dictionary and pauses at the letter O to give hold to language and, perhaps more importantly, to celebrate the mystery of life and conception. Ovum. You take it for zero or nothing. Or the spotless oval your lips make, saying it, as if you blew both yolk and albumen through its pin-pricked head, the meat of the word made orotund and Latinate. It's like putting your mouth to the smooth breast of the ocarina from Oca, the goose, hooting out its fledgling notes. Unless you seal the gap it's left, they'll fall out, those other O words, like bubbles streaming through a soapy blowhole, from oblation and obloquy to oxlip and ozone, and that sneaky Trojan obol, coin-shaped, it's true, but spawned from the spiky Greek of obolus, the death mark, dagger, or crucifix, as phallic and obvious, now that you say it, as that double O in spermatozoan, which enters by its own locomotion, the flagellum, its tiny whip and scourge. Ovum. Připomíná nulu nebo nic, nebo dokonalý ovál rtů, když ho vysloví, jako by vydouvali žloutek i albumin jeho propíchnutou špičkou. Tělo slova kulatě znělé po latinštělé, jako když ústa na hladké dutině okarýny od
oka, to jest husa, zahoukají nedomrlé tóny. Když trhlinu nezacelíš, vyhrnou se další slova na o, jako bubliny očkem v bublifuku, od oblace k obligaci přes oset k ozónu, k tomu hrotitý trojský obolus ve tvaru mince sice, ale s původem v řízné řečtině. Obelus, jako znak smrti, díky, krucifixu je totiž stejně falický, když se vysloví jako dvojí O v spermatozoidu, které proniká dál vlastní lokomocí a pomocí flagela, bičíků a metly. In the third poem, a brand new poem, the poet uncovers yet another mystery hidden at the bottoms of the ocean. And with a courage and wit typical of her work, she pays attention to the themes of time, loneliness, loss, and beauty. The glass sponge. The fine annealed glass of the bishop's eye, under the pull of centuries, is said to flow downwards like very slow tears, to pool at the base of panes, where its colors thicken, tincture of iron oxide, taint of arsenic, the cursed cobalt. Nor can dense incense, nor can the sanctified waters of Jordan, aspurged, hope for long to rise. Words, accoutrements. And these fine fretted lacework tubes, on closer inspection, come not from the grab bag of Victoriana, stitched by hand on three bone needles, but from the long collapsing weight and depth of oceans, against which, de profundis, their miracle skeletons arise. Spicule after spicule, in the manner of spoked snowflakes repeating, fashion a spun glass high rise, in which marriage bed or mausoleum, a pair of symbiotic shrimp see out their lives. So it will gather silica to build its body, as its name, Euplectella aspergillum, contains a vessel for the holiest water, a spore unbreathable as ground glass. As with such occult intimacy, the light becomes the leaf, and the silicate sand, struck by branch lightning, vitrifies to coralline glass, an effulgence, a lamp lighting the deep. Křemičitá. Nádhera žíhaných skel biskupova oka prý pod tíhou staletí stéká k zemi, kane jak pomalé slzy k okraji rámu, kde její odstíny zahustí stopa rzy a nádech arzéniku a zlořečený kobalt, jež tak jako kadidlo nebo voda z Jordánu ukrytá v aspergilu netuší, zda ještě povstanou. Slova, náčiní. Při bližším ohledání se ukáže, že tyhle zdobné košíky z krajky sice připomínají viktoriánské cosy, pletené na třech kostěných jehlicích, ale pocházejí z plíce stlačující hloubky oceánu, již navzdory se ty zázračné kostřičky tlačí de profundis vzhůru. Jehlice za jehlicí narůstající v nekonečné sekvenci v křemičitou stavbu na způsob fraktálu vločky, v níž na svatebním loži nebo katafalku dokonává symbiotický párek garnátů. Tak schraňuje křemík na stavbu vlastního těla, zrovna jako ve svém jménu Euplectella aspergillum má obsaženu nádobu pro nejsvětější zvod a spóru dusivou, jak denzita mléčného skla. Zrovna s takovou okultní důvěrností se světlo stává listem a křemičitý písek se, když do něj udeří rozvětvený blesk, promění v korálové sklo. Záření, jako lampa osvěcující hlubinu.